Minihřiště v Chlabičově hostilo nejlepší minižáky z okresu. Komise mládeže okresního fotbalového svazu pořádá první ročník mini turnaje minižáků, a to na umělých trávách v celém okrese Opava. Před prázdninami odehrály fotbalové týmy turnaje v Dolním Benešově, Vítkově a Brumovicích. Odkud do Chlabičova, tedy místa, kde proběhlo finále, postoupil vždy vítěz. Zdejší hřiště tak přivítalo 6 družstev nejen z Hlučínska, ale také z okolí. A že jsou tedy obyvatelé na své malé hráče pyšní, ukázala také vysoká účast fanoušků. Přeju za jako předseda komise mládeže všem malým fotbalistům v první řadě dobré výsledky, hlavně ať si odnášejí krásný pocit celého turnaje a ať se nikomu nic nestane a hlavně ať vydrží počasí. Klukům jsem popřál, ať hrají čestně, ať umí vítězit, ať umí prohrávat, ať se nepokopou a ať tady k nám do Chlebičova se vždycky rádi vracejí. A jak to nakonec dopadlo? Bronzové místo získalo družstvo z Holasovic. Na druhém místě se umístilo mužstvo Bolatic a vítězem se stali fotbalisté z Kravař. Nejlepším hráčem turnaje byl Vojtěch Maške z Holasovic. Nejlepším brankářem se stal Jiří Valošek z Brumovic a nejlepšími střelci byli Lukáš Lehner z vítězného mužstva a Robin Tomas z Bolatic. Z Chlebičova Simona Janíková.